Zdravím všechny naše příznivce. Dneska bych vám chtěl představit úplně novou značku, a to Feeder Expert neboli Feedex. Tato značka, jak název naznačuje, se zaměřuje na produkty na Feeder a Method Feeder. Produkty jsou vyvíjeny a testovány především zkušenými feeder rybáři z celé Evropy, a jako je třeba Česko, Slovensko, Maďarsko, Rakousko, a nejen rybáři, ale i závodníky a dokonce i reprezentanty. A výhoda právě to, že se to testuje a vyvíjí právě v těchto zemích, je to, že to je určený na vody v tom středoevropském regionu, čili na naše vody, které tady máme v okolí. Dneska si ukážeme krmení, který nyní vstupuje do prodeje, který vlastně tvoří základ toho sortimentu té značky. Jako první vám ukážu waftersky neboli vyvážený nástrahy. Jsou ve dvou průměrech, ten větší je 8 až 10 mm a ten menší je 6 až 8 mm. Jo, jsou to klasický oválný nástrahy, tak jak je mnozí Method Feedraři znají. Je to v 6 příchutích, ananas butyrik, ve svítivě žluté, pak je to růžová jahoda peps. Velmi chytlavá varianta čokoláda pomeranč. Zcela netradiční a dle našich testů velmi úspěšná med borůvka. Krásně voní. Další velmi populární a úspěšná kombinace je švestka česnek biofialovým provedení a nakonec klasika z Kopex kukuřice, univerzální sladká věc. Tak, tohle jsou waftersky, dál v té řadě jsou spreje ke každé příchuti, takže sprej na postříkání nástrah i prostě už namáčknutýho košíku vlastně s návnadou, prostě univerzální, prostě dají se s tím prostě postříkávat v jakýkoliv fázi prostě návnady i nástrahy. Zcela inovativní je Shine Dip, ukážu třeba ve dvou variantách. Je to vlastně věc, která se nanese buď na nástrahu nebo návnadu. Ona je velmi jakoby přilnavá, udrží se vlastně dlouho na té návnadě, případně na té nástraze, a vláká jak čichově, tak vizuálně, protože je dělaná ve výrazných barvách. Poslední věc, kterou vám dneska ukážu, jsou špičkový method mixy. Ten první je Choco Pomeranč, je to velmi univerzální, dá se to použít i na závodech, bylo to testované i úspěšně na rybářských závodech feedrových, jo, je to univerzální pro kapry a kaprovitý ryby, velmi chytlavý. A ten druhý je opravdu úplně špičkový závodní mix na větší rybu, Big Fish a Krill. Jo. Oba dva obsahují i ten s tou sladkou příchutí obsahují rybí moučky, živočišní věci, jako jsou játrové produkty a prostě další věci, a opravdu jsou velmi chytlavý a velmi účinný. V brzké době značka Feeder Expert neboli Feedex bude mít i špičkou bižuterii a další produkty, ale to si představíme až jinde. Přeji vám s těmito produkty hodně úspěchů.